Kočky. Tajemství chlupatých společníků. Kočky jsou jedním z nejoblíbenějších domácích mazlíčků na světě. Svého postavení dosáhly nejen díky své nezávislosti a eleganci, ale také díky fascinujícím vlastnostem, které je činí jedinečnými. Tajemný původ. Kočka domácí, Felis catus, je považována za domestikovanou formu africké divoké kočky, Felis silvestris libica. Domestikace koček je datována přibližně do doby před 9000 lety na Blízkém východě, kde lidé začali ukládat zásoby zemědělských produktů, které přitahovaly hlodavce, a tím i kočky. Komunikace koček. Kočky komunikují různými způsoby. Mňoukáním se obvykle obrací na lidi, zatímco s jinými kočkami komunikují převážně pomocí tělesného jazyka a zvuků, jako jsou vrčení a syčení. Zajímavostí je, že kočky mohou mňoukat různými způsoby, aby vyjádřily různé potřeby nebo přání. Senzorické schopnosti. Kočky mají vynikající zrak a sluch. Jsou schopny vidět ve velmi slabém světle díky tapetum lucidum, vrstvě za sítnicí, která odráží světlo. Jejich sluch je extrémně citlivý a umožňuje jim slyšet vysoké frekvence, které jsou mimo rozsah lidského sluchu. Pružnost a obratnost. Kočičí tělo je vysoce flexibilní, mají až 230 kostí a velmi pružnou páteř. Tato kombinace umožňuje kočkám provádět úžasné akrobatické kousky, jako jsou vysoké skoky a obratné přistání. Lovci. Přestože jsou často domácími mazlíčky, kočky si zachovaly své instinkty lovců. Loví různé malé živočichy, jako jsou ptáci a hlodavci. Jejich technika lovu spočívá v plížení a skoku a jsou v tom velmi efektivní. Spánek. Kočky tráví velkou část dne spánkem, až 16 hodin. Spí v různých fázích, od lehkého dřímání po hluboký spánek. Spánek pomáhá kočkám udržovat energii pro lov a hru. Samostatnost a přizpůsobivost. Kočky jsou známé svou samostatností. Na rozdíl od psů, které jsou obvykle velmi sociální, kočky si dokážou vytvářet vlastní rutinu a být samostatné, i když ocení společnost svých majitelů. Kočky jsou komplexní a fascinující tvorové. Každá kočka má svou jedinečnou osobnost a způsoby, jakými interaguje se svým okolím. Jejich tajemná povaha a elegance je staví do role tichých, avšak pozoruhodných obyvatel našich domovů. Jejich význam v lidských životech je nepopiratelný. Studie ukazují, že přítomnost koček může snižovat stres a zlepšovat duševní zdraví. Kočičí společnost přináší uklidňující a terapeutický efekt, který je v dnešní uspěchané době více než vítán. V závěru kočky nám nepřestávají připomínat, jak nádherný a záhadný může být přírodní svět. Jejich jedinečný půvab, nezávislý duch a nevyčerpatelný zdroj překvapení činí život s kočkou neustálým dobrodružstvím.